Přátelé, já vás zdravím. Tak, další pivo, který jdu ochutnat. Starkenberger. Je to pivo z Tyrolska. Märzen. Pechovka pěkná, ale z obou stran stejná. Ale abych byl objektivní, já se ještě jednou napiju. No ale taky, že by to byla nějaká sláva, to se úplně říct nedá. Podívej se, pěna, jo. Tady se ani nemá co ztratit, protože tohle pivo pěnu ani nevytváří. Obsah alkoholu 4,9, takže prostě úplně takový průměrná hodnota, že jo, ale to by nevadilo. V tom alkoholu to není ten problém. To píš jako takový, že to pivo je prostě průměrný. A škoda, že tam žádná pěna ani není. No, nebudem to prodlužovat, no. Tohle pivo člověka nepotěší. Čau.